Vás u dalšího mýho videa, zdraví tě tuž nějak CZ, alias nebovič 26 a jdeme na to. Dneska si zahrajeme hru jménem Arena Heroes. Teda Heroes Arena, to je jedno. Zdraví tě Diamond, kámo. Abyste věděli, že nekecám. Tak. Pojď. Musíme to dát toho mýho šampiona, prosím. Já chci zkusit, jako jestli jsem tak dobrý. Já vím, že samochvála se tohle fakt dobré. No dobře. Nebudu se přechvalovat. Good have you. Good to have you guys. Jo, že je dobrý teamwork, no to je jasný, brácho. Tak jo, dámy a pánové, tohle video půjde na YouTube. Možná. No, i na Twitch. Tak pojď. To dáš. Takže máme nějaký platiny. Já nejsem platina, já jsem pouze gold hráč. Tak jdem na to. OK, man. Já prostě hraju nejradši za tohle. To je to strašná prdel, totiž je. Já vám hned vysvětlím proč, nebo spíš to uvidíte ve hře. Koukám, že mám docela rozjetý našlápej mobil. To znamená, že mid bude hned mrtvej, protože... No, však sami uvidí. A sakra, tak možná i ne. Já jsem říkal, že bude mid hned mrtvej. A je to. Paráda, tohle video se docela daří. Čekal jsem, že to bude těžší. Ale jak vidím, hele, jungler. Ok, pojď, kámo. Pojď, no, pojď, pojď. To je ono, takhle hraje Diamond. Ne, já mám pouze lehký tým. Sakra. Pěkně, kámo, pěkně. Lul. Pěkně. Co pak to tam zabili nahoře? Hele, free kill. It's not where you're going, it's how you get there. Tak kde je ten free kill? Lul. Můžu zjít jungle. A jdu na něj. Nastal čas, abych chtěl sundat tento plán. Tak pojď, kámo. Papa. Ty pojď taky k nám. To je ono. Oooo. Dokonce triple kill.
Zabili mě jednou? Ne? Ještě ne. Pojď, bejku. What? Je hajzl. Jsem moc toho přehnal. Jsem si moc věřil. Nevadí. To vůbec nevadí, jako. Tak jdem. Pojď tam. Ten mid vypadá, že chce na držku. Tak mu to dopřejeme. Děláš si ze mě prdel? Kam zdrháš, zmrde? A máš to. Hele, já jdu draka, jo, myslím. Vy si tady hrajte, já jdu taky hrát. Jsem trošku větší damage. Takovým damagem jsme na hovno. Kurva. Kurva. No tak nic. No. Přecenil jsem se. Chtěl jsem draka. Ale že to ne. Už jdu. It's not where you're going, it's how you get there. Pojď, pojď. Teď už tě dám drážku.
Cože? Je hajzl. Tak pojďte kluci. Your team has destroyed Azeroth. I'm headed down there now. Surprise! Shut down. Your team has destroyed Azeroth. The super troops have arrived. You have been slain. Stop feeding the enemy. Enhance your hero. No jeden. Neměli byste chodit solo? Tak. An ally has been slain. Outgoing is how you get there.
draka. To bez něj slabý. No jungler je na nic docela. GG. Takže ale doufám, že se vám video líbilo. A kdyby se vám líbilo, tak zanechte like a koment. Díky moc.